Věci, které pán zla dokázal, byly jistě strašné, ale velké, jak hned v prvním díle poznamenal výrobce hůlek Ollivander. I sám Voldemort o sobě prohlašoval, že v jistém druhu kouzel možná zašel dál, než kdokoliv před ním. A minimálně, co se týče vitálů, má jistě pravdu. Dalo by se tak očekávat, že v rámci svého experimentování musel kouzelník, jakým Tom Riddle byl, objevit nějaká zaklínadla nebo oprášit některá, která už jsou v historii hluboko ztracena. A skutečně tomu bylo tak, že některé schopnosti pána zla udivovaly nejen svět, ale i jeho nepřátele i spojence. A právě proto se podíváme na 5 kouzel, která nejspíše vytvořil Lord Voldemort. Jak už jsem naznačil, nemůžeme říct s úplnou jistotou, že následující kouzla jsou vynálezem pána zla. Stejně jako ve videu, kde jsme jmenovali kouzla, která vytvořil Severus Snape, je možné, že je Voldemort prostě někde objevil a aplikoval, nebo je upravil a vylepšil k obrazu svému. Budeme ale předpokládat, že skutečně si dal tu práci a všechny další body jsou jen z jeho hlavy. Aby to ale nepůsobilo, že celé video stojí na vodě, některá kouzla opravdu jistě vytvořil on, nebo to naznačují jeho vlastní vyjádření a slova jeho stoupenců, ale i nepřátel. Mors Mordre. Už samotná formule evokuje, že nepůjde zrovna o milé nebo zábavné kouzlo. Zaklínadlo má za cíl vyvolat znamení zla, jakousi značku smrtijedu, kterou měli vždy dát na vědomí, že v daném místě řádili a zanechali za sebou oběti. Právě Tom Riddle ho vytvořil, aby jeho stoupenci měli své poznávací znamení. Nebylo však kresleno jen na oblohu. Každý, kdo se opravdu stal plnohodnotným smrtijedem, ho musel mít vypáleno na ruce. Nešlo však jen o pouhý symbol. Znamení zla má totiž kouzelnou moc a působí jako jisté spojení s pánem zla. Ten pomocí něj může přivolat své stoupence k sobě, stejně tak, oni mohli pomocí něj dát svému pánovi zprávu, aby k ním dorazil. Právě jeho pomocí se podařilo smrtijedům informovat Voldemorta, že je Harry u Malfoyových nebo později v Bradavicích. Předtím však kouzlo vydrželo i dlouhou dobu v nečinnosti. Pán zla byl několik let ukryt v nuzné podobě v Albánii, během které toto tetování sláblo a téměř se ztratilo z kůže jeho stoupenců. Jakmile však začal opět nabírat síly, činila taky značka na rukou smrtijedů, kteří však na toto spíše nereflektovali a i za to schytali hněv svého pána po jeho návratu na hřbitově v Malém Vysánku. Stříbrná ruka. Léčit zranění dokáže mnoho kouzelníků a čarodějek. Nějaké oděrky či tržné rány si jsou obvykle schopni kouzelníci ošetřit sami, pokud jde o něco vážnějšího, vyhledají lékouzelníky, léčitele nebo Madame Pomfrejovou, pokud se nacházejí v Bradavicích. Jinak mohou samozřejmě zaskočit do nemocnice svatého Munga. Napravit zlomeniny, zbavit se nepovedených kouzel, ba dokonce nechat narůst kosti, to vše je v kouzelnickém světě možné. Některá zranění, především ty způsobená černou magií, však léčit nelze a postižení tak takovou kletbu za sebe nikdy nedostanou. Těžko říci, jak je to, když někdo přijde o celou část ruky, jako to musel pro svého pána vykonat červíček. Možná, že je možné nechat končetinu dorůst, pokud byla vyloženě uříznuta. Nicméně pán zla ukázal, že na to má jinou metodu, o které jsme nikde jinde v příběhu neměli zmínku. Nemůžeme vyloučit, že by to nedokázal někdo jiný, ale i vzhledem k tomu, jak se kouzlo projevilo v budoucnu, bych předpokládal, že jde o výtvor pána zla. Červíček si utěl kus ruky, jelikož jeho pán potřeboval maso služebníka darované dobrovolně, aby mohl znovu získat své tělo a povstat. Voldemort se Petru Pettigrewovi odvděčil tak, že jeho zranění nahradil jakousi stříbrnou rukou, která mu sloužila jako jeho vlastní. Bolest po jejím vytvoření okamžitě zmizela a její majitel snížil několik dalších let. Pán zla se však tímto kouzlem zajistil proti zradě svého smrtijeda a ukázalo se, že oprávněně. Červíček totiž projevil milosrdenství vůči Harrymu Potterovi, který ho předtím také ušetřil a zabránil Lupinovi a Siriusovi, aby ho v chroptících jíši zabili. Za tento čin ho jeho vyčarovaná ruka popadla za hrdlo a ve sklepě Malfoyova sídla uškrtila, přestože se tomu Ron i Harry snažili zabránit. Lektvar v jeskyni. I když lektvar není ve své podstatě zaklínadlo, rozhodl jsem se tuto překážku na cestě za medailonkem Salazara z Miozela vybrat jako jeden z vynálezů pána zla. Opět nemůžeme říct, že by nutně musel být vytvořen pánem zla, ani Brumbál však podle jeho vzhledu nebyl schopen určit, co přesně s ním udělá, pokud ho vypije. Nečekal samozřejmě nic dobrého, ale to, že vás v mysli zavede k vašim nejhrůznějším zážitkům a dožene vás možná až k zoufalství, neočekával. Navíc byl lektvar chráněn tak, že se nedal vylít, odstranit ani vypařit,
což mohlo být zapříčiněno dalšími ochrannými kouzly, ale mohl to být i samotný Driák, který tyto schopnosti měl už od svého vytvoření. Jeho vlastnosti mi navíc dost připomínají delší vystavení působení Mozkomorů, kteří byli Voldemortovi věrní služebníci. Právě pod ním měli obrovské pole působnosti a tím i potravy. Možná právě od nich získal informace, jak připravit tento velmi nepříjemný zážitek tomu, kdo se bude pokoušet získat Vitál z jeho jeskyně. Kouzla k znovuzrození. Pán zla dlouhou dobu žil v jakési nuzné podobě v Albánii. Chybilo mu tělo a také stoupenci, kteří by mu pomohli. Když už našel hostitele v podobě Quirrella, nedokázal získat kámen mudrců a znovu se musel ukrýt na své staré útočiště. Mezitím využíval alespoň těla zvířat, avšak to nebylo ani zdaleka to, co potřeboval. Jednoho dne k němu ale dorazil červíček a s tím už se dalo pracovat. Jeho už však nechtěl jako hostitele a rozhodl se k jinému kroku. Tady můžeme vycházet z jeho vlastních slov. Červíčkovo tělo se ovšem nehodilo k tomu, abych do něj vstoupil, protože ho všichni považovali za mrtvého a kdyby ho někdo spatřil, vzbudilo by to přílišnou pozornost. Fyzicky to však byl služebník, jakého jsem potřeboval. A i když jako kouzelník za mnoho nestojí, dokázal plnit pokyny, jež jsem mu dával a jež mi vrátili jakési nedokonalé chabé tělo. Patřilo však mně a mohl jsem v něm přebývat, zatímco jsem čekal na základní přísady potřebné k mému opravdovému znovuzrození. Jedno či dvě zaklínadla, která jsem vymyslel. Z uvedeného je tak jasné, že pán zla si dokázal vytvořit tělo pomocí kouzel, která sám vymyslel. Je otázkou, zda by obecně fungovala v případě jiných kouzelníků, kteří vytvořili Vitál. Lordu Voldemortovi však jednoznačně pomohla. Létání. Už jsem tuto Voldemortovu schopnost zmiňoval v rámci několika předchozích videí, rozhodně ji ale nemohu opomenout ani zde. A také nesmím vynechat do vysvětlení. Ve filmovém zpracování totiž zvládali létat smrtijedi i členové řádu, například při bitvě na ministerstvu kouzel v komnatě s obloukem, ve kterém nalezl Sirius Black smrt. Ve skutečnosti ale takový pohyb vzduchem, bez využití koštěte nebo létajícího tvora, bylo něco, co nedokázal používat žádný kouzelník. Tedy až do doby, kdy takto Lord Voldemort pronásledoval Harryho Pottera při jeho převozu do Doupěte. Rozumějte, kouzelníci znají nadnášecí kouzla. Mohou pohybovat různými předměty a očarovat je tak, aby se vznášely. Ale jen tak letět v poměrně velké rychlosti jen pomocí hůlky, to byla nepoznaná magie. Tedy až do zmíněného večera, kdy se Voldemort právě takto pokusil zapojit do pronásledování dvojníků a nakonec i pravého Harryho Pottera. Tuto schopnost pak využíval i při hledání Bezové hůlky, kdy procestoval velkou část Evropy. Stejně tak si zaletěl zkontrolovat skrýše, ve kterých ukrýval Vitály. Přemysťovat se na opravdu velké vzdálenosti je totiž téměř nemožné, respektive ani nejschopnější kouzelníci by nemuseli dorazit na správné místo, když už jde o stovky kilometrů daleko. Voldemort nakonec tuto svou schopnost naučil i Severuse Snape, který využil při útěku z Bradavic, když do nich potajnu přišel Harry najít skrytý Vitál a škola se připravovala k obraně. Jelikož však jediní dva kouzelníci, co schopnost ovládli, už nežijí, zřejmě se jeho tajemství nikdy nedozvíme. Já doufám, že se vám dnešní video líbilo, pokud ano, budu velmi rád, pokud dáte tomuto videu like a případně i odběr kanálu, pokud vás zajímají videa ze světa čar a kouzel. Na závěr chci poděkovat všem členům kanálu, kteří ho finančně pravidelně podporují a za chvíli jejich jmenný seznam už uvidíte. Stejně tak chci poděkovat i všem, kteří kanál podpořili pomocí funkce Super díky. Teď už mi nezbývá nic jiného, než se s vámi rozloučit a doufat, že se uvidíme u dalšího dílu Potterovy hodinky, Magické sedmičky nebo jakéhokoliv jiného videa na tomto kanále.